Každé desetileté výročí je pořádný důvod k oslavě. A rozhodně víc než jeden. Během uplynulé dekády se Noark na své cestě vzhůru stal součástí spousty báječných momentů a pomáhal vytvářet vzpomínky, které stojí za to. Naše produkty, které vám denně umožňují bezpečně zkrotit sílu elektřiny, se postupně rok za rokem stávaly synonymem spolehlivosti. Založili jsme skutečnou celoevropskou prodejní síť. Moderní výzkumná centra nám pomáhají udržet vývoj na špičkové světové úrovni a rozšířili jsme portfolio produktů Noark, abychom uspokojili trvale stoupající poptávku. Celou tu dobu jsme pečlivě dodržovali svůj slib a dodávali pouze špičkovou kvalitu našim partnerům i jejich zákazníkům. Tak pojďme a oslavme dekádu, na kterou stojí za to vzpomínat. Děkujeme vám všem za 10 let společného úspěchu. Noark. Definice spolehlivosti.